Dnešním dnem, to je 15.5.2013, začíná degustace, odborná degustace 9. ročníku výstavy vín v Benátkách nad Jizerou. Jak jsem mi řekl, je to 9. ročník a podařilo se nám opět sehnat záštitu ministra zemědělství nad touto akcí. Pořádáme ji společně s partnerskými městy Modrá a Hustopeče a doufáme, že její průběh bude tak dobrý a tak významný jako v minulých letech. Máme 3 komisie, v 3 komisiách je rovných 150 vín, takže ideálne je aj rozloženie síl v podobe vzoriek. Máme vína biele, ružové a červené, máme vína suché, polosladké a sladké a dúfam, že to hodnotenie dopadne ako po iné roky vždy perfektne, lenže záver sa dozvieme až po rozstrele, čiže po výbere najlepšieho z najlepšieho a to bude o nejaké 4 hodiny, takže čaká nás dôležitá robota a degustátori to berú maximálne zodpovedne. Dnes to je možno prvý raz, čo som sa stretol s tak disciplinovaným prístupom k hodnoteniu vín zo strany degustátorov. Čiže nastúpili na čas, nádherne sa zhostili rozboru kalibračnej 0. vzorky a prebieha práve ochutnávanie vín. Takže teším sa na záver, na rozstrel a nech sa darí benáteckému hroznu. Veřejná část, to znamená veřejné vyhodnocení, proběhne 15. června od 18 hodin na nádvoří Benáteckého zámku. Myslím si, že tato akce již pevně zakotvila a její příští ročník, to znamená 10. bude už jubilejní. Je to pro Benátky významný přínos a je to i přínos pro vinaře jak v Čechách, tak na Moravě i na Slovensku.